Takže dobré dopoledne, já se jmenuji Radek Hána, jsem tady jako zástupce firmy Agrovest, kterou jistě všichni znáte, portfolium nebudu široce představovat, ze značek jenom tak namátkou vyberu Kubotu, Zetora a pro dnešní den nebo pro dnešní chmelařský den, lépe řečeno jsme přivezli ten krásný Rosič Kun, který si všichni můžete prohlídnout. Pokud nějakou informaci, tak potom u kolegy. A chtěl bych vám popřát hezký den, hezké dopoledne. Snad nám nebude dlouho pršet a všichni si to tady užijeme. Děkuju. Tak děkujeme za informaci.